Dobrý den u naší další online hodiny fyziky. Chtěli byste bydlet u takovéto rušné silnice? Já ne. Ale ukážeme si, jak je možné tady ten zvuk, který jde od těch jednotlivých aut, nějakým způsobem potlačit. Takže dnes to bude o šíření zvuku. Takže celá kapitola bude věnována problematice šíření zvuku. My už jsme si v těch předchozích kapitolách řekli, co to je zvuk a jakým způsobem zvuk vzniká. Zvuk se šíří každým prostředím, které obsahuje nějakou látku, to znamená pružným látkovým prostředím. Pro nás teda nejčastěji se zvuk šíří vzduchem. Abychom si to mohli nějakým způsobem ukázat, tak potřebujeme nějaký zdroj zvuku, tím může být nějaký reproduktor, sluchátka, takže něco, co je zdrojem zvuku. Pak potřebujeme nějaký detektor, nejčastěji v našem případě je to ucho. A pak potřebujeme prostředí, kterým se ten zvuk šíří a pro nás je to teda opravdu nejčastěji ten vzduch. Vidíme tady, že se nám šíří zvuk tím podélným vlněním, tak jak jsme si to říkali v těch předchozích kapitolách. Samozřejmě, že se zvuk může šířit i vodou, železem a dalšími jinými prostředími. Takže nejenom v pevných látkách, ale i v kapalných i plynných se zvuk šíří. Můžeme si tady ukázat takový příklad. Samozřejmě neplatí to, takže by ve všech prostředích se šířil stejnou rychlostí, ale v každém prostředí se šíří rychlostí odlišnou. Takže já zde mám takovou situaci, máme zde vlak, který jede po kolejích přes nějaké jezírko a ten zvuk, který vydává ten vlak, tak se šíří jinou rychlostí ve vzduchu. Tam se šíří rychlostí 340 metrů za sekundu. Ve vodě se šíří rychlostí 1500 metrů za sekundu, skoro pětkrát rychleji. No a v železe, třeba v těch kolejích nebo v té konstrukci toho mostu, se šíří až rychlosti 6000 metrů za sekundu. Co je ještě zajímavé, tak zvuk se nešíří ve váku, to znamená v prostoru, kde nejsou částice. Takže takovýto kosmonaut, kterého zde máme, tak by určitě neslyšel nic, co se kolem něj odehrává, ani raketu, která letí kolem něj, ani nic dalšího. Tak, zvuk má také nějaké vlastnosti. První z tou vlastností je, že se může ohýbat. Ohýbat znamená, že se dostane do míst, o kterých bychom řekli, že se do nich dostat nemůže. Tak, ukážeme si to na takovémto obrázku. Takže máme zde nějakou překážku, znamená, může to být nějaká deska a v té desce je vyvrtaný otvor. Tak, máme zde nějaký zdroj zvuku. Zdrojem zvuku může být třeba reproduktor. A teď ten zdroj zvuku nám vytváří zvuk, který se šíří jednak všemi směry, víme, z toho zdroje, jednak se nám šíří i na tu překážku. Tak a my bychom teď mohli předpokládat, že ten zvuk samozřejmě projde tou škvírou a bude pokračovat dál. Ale řekli bychom, že za tady tu desku, kterou zde máme, se dostat nemůže. Zrovna sem se ten zvuk nikam dostat nemůže. Tak, to pravda není, ten zvuk se nám tam dostane a dostane se pomocí jakéhosi jevu, kterému říkáme ohyb vlnění, ohyb zvuku, to znamená, dostane se i do míst, samozřejmě bude zde jeho intenzita nižší, ale dostane se i do míst, do kterých, která jsou za překážkou, to znamená do míst, kde bychom čekali, že se ten zvuk nedostane. Takže to je ohyb zvuku. Takže třeba v tomto místě bychom čekali, že ten zvuk se objevit nemůže, přes toho zde budeme slyšet. Tak, další vlastností je, že zvuk se může odrážet. Představte si tady tu situaci, máme zde chlapce, který má megafon a zakřičí proti tady té velké budově. A ten zvuk, který dorazí k té budově, se od ní odrazí a vrátí se zpět. Takže zvuk se může odrážet od překážek, samozřejmě záleží také na tom, jaká je to překážka, z jakého materiálu, jak daleko je od nás, jakou silou my budeme křičet a jakým směrem a tak dále.
Tak, uvedeme si ještě dva pojmy, které se týkají rychlosti zvuku. Jednak se nám můžou tělesa pohybovat rychlostí nižší než je rychlost zvuku. Takovou rychlost nazýváme podzvuková nebo také subsonická. A pokud se pohybují rychlosti větší, supersonická, nadzvuková, tak pak mluvíme o rychlosti. Uvádíme ji většinou v jednotkách Mach, Mach 1, Mach 2, Mach 3. Týká se to většinou stíhaček a raket. Takové běžné nadzvukové letadlo, znamená nějaká stíhačka, letí rychlostí i větší než je 12-24 km za hodinu, což je rychlost vyšší než je rychlost zvuku. Takže tady máme jednu nějakou takovouto stíhačku, ale samozřejmě jsou i dopravní letadla, nebo jedním z nich byl Concorde, což byl francouzsko-anglický projekt dopravního letadla, které letělo nadzvukovou rychlostí a opravdu to letadlo existovalo a létalo mezi Londýnem a New Yorkem a létalo rychlostí vyšší než je rychlost zvuku, znamená 2,4krát rychleji než je zvuk. Rychlost zvuku znamená 2,4 machu. Tato letadla už dnes nelétají, i když už se objevují nové snahy takové letadlo opět uvést do provozu. Tak, pokud letí letadlo rychlosti vyšší než je nadzvuková rychlost, tak my si ukážeme, co se potom děje. Takže tady ta první situace je, že letadlo letí rychlostí, která je nižší než je rychlost zvuku. Vidíte, že zvuk se šíří všemi směry, šíří se konstantní rychlostí. Takže takto vypadá rychlost šíření zvuku pro letadlo letící pomalu. A pokud letí rychleji než je rychlost zvuku, tak se podívejte, tam dojde k něčemu, že jako kdyby ulétával tomu zvuku, znamená ten zvuk se nešíří vůbec před to letadlo, ale šíří se v podobě jakéhosi kuželu směrem za tím letadlem. Tomu kuželu říkáme kužel páry, je to oblast, kde nám kondenzuje pára a je to takzvaný jev aerodynamický třes, to je v okamžiku, kdy se ten kužel dotkne povrchu země, dojde k vyrovnání tlaku a my to slyšíme jako klasicky takovou ránu, takový třesk. Tak to nějak to vypadá ve skutečnosti kolem toho letadla, co na to je ta vysrážená pára a to je ten kužel, kdy letadlo začíná překonávat rychlost zvuku. Samozřejmě ten kužel je tam pak po celou dobu, co letí rychlosti větší než je rychlost zvuku, ale v tom prvním okamžiku ten kužel tam můžeme vidět. Ukážeme si to i na videu, jak to může vypadat z jedné letadlové lodi. Tak, tam už vzadu vidíte to letadlo, jak začíná překonávat tu rychlost zvuku. Tady krásně vidíte ten kužel, který se za tím letadlem vytvořil. Tak, ještě si zde uvedeme jednu věc. Souvislost mezi rychlostí zvuku a rychlostí světla. Tak viděli jste, tady ten mrak udeřil do stromu a to rychlé, co letělo, to žluté, to byla rychlost světla a to oranžové byla rychlost zvuku. Zvuk se šíří 900 tisíckrát pomaleji než světlo. Pokud to prohodíme, tak světlo se šíří 900krát rychleji než zvuk. Takže my nejprve uvidíme záblesk a až po nějaké době uslyšíme tu ránu, která je tím doprovázena. Velice dobře se dá využít tady této znalosti v situaci, kdy prší a my chceme třeba zjistit, jestli ta bouřka se přibližuje k nám, nebo se vzdaluje, nebo jak daleko je od nás. Takže můžeme si vzít takovýto příklad, v jaké vzdálenosti uhodil blesk, jestliže jsme na hrom čekali 6 sekund. Takže pokud si zapíšeme to, co v zadání máme, tak doba trvání byla 6 sekund. Rychlost zvuku ve vzduchu je 340 metrů za sekundu a máme vypočítat vzdálenost. Vzdálenost šíří se nám všemi směry
zvuk se šíří konstantní rychlostí v daném prostředí, takže pro rovnoměrný přímočarý pohyb, pro jeho dráhu platí, že ji vypočítáme ze vztahu S rovná se V krát T, kde V je rychlost šíření a T je čas, který ten vztah trvá. Tak pokud dosadíme za rychlost 340 metrů za sekundu a za čas 6 sekund, tak dostaneme, že blesk uhodil ve vzdálenosti 2040 metrů. Takže můžeme říct, že ta bouřka je od nás přibližně 2 kilometry. Aby se nám to lépe pamatovalo, tak možná není špatné si zapamatovat, že zvuk urazí ve vzduchu 1 kilometr asi za 3 sekundy. Takže když vy uvidíte záblesk a začnete počítat, a když napočítáte do 3, než uslyšíte hrom, tak můžete říct, že ta bouřka je od vás 1 kilometr. Když napočítáte do 9, tak jsou to 3 kilometry. Tak, a teď k tomu úvodnímu videu, které jste tam viděli na té rušné silnici. Asi bydlet vedle té silnice úplně ideální by nebylo, ale dnes už jsme v situaci, kdy si to uvědomí i inženýři, kteří ty silnice staví a snaží se nás od toho hluku, který tam díky těm jedoucím vozidlům vzniká, nás nějakým způsobem nám zajistit, abychom ho neslyšeli, abychom měli nějakou bariéru, která bude mezi námi a mezi těmi jedoucími auty. Říká se tomu zvuková izolace a používá se nejenom tedy u těch silnic, železnic, ale samozřejmě se používá třeba v nahrávacích studiích nebo i v obytných domech od izolování jednotlivých bytů od sebe. Já si vezmu příklad toho nahrávacího studia. Zde mám nahrávací studio a všimněte si, jak zajímavě je tvořeno. Tak jednak ty stěny jsou takový zajímavý, jsou zde nějaké nalepené desky na té stěně, tak to jsou pohlcovače zvuku, můžou vypadat i v nějaké takové podobě, takové jakoby ostny. Cílem je, že když ten zvuk dopadne do té vrstvy, tak se mě tady pohltí tím, že se odráží a vlastně už se zůstane uvnitř toho materiálu. Možná si vzpomenete, že jsme se setkali tady s takovým nějakým podobným tvarem a materiálem u anachorické komory. Tak pod podlahou velice často bývají zase pohlcovače zvuku, což může být nějaký takový materiál, teprve na něj přijde ta vlastní podlaha. Pak si ještě můžete všimnout, že třeba tady nad jsou také obloukové tvary, které mají za cíl, aby ten zvuk, když se od nich odráží, tak aby se odrážel všemi směry a tím se rozptýlí do celé místnosti, aby nevznikaly dozvuky a ozvěny. Tak, můžeme se podívat, jak to vypadá třeba v okolí silnic a železnic. To jsou takzvané protihlukové stěny, takže tady máme železniční trať. Pěkně zde vidíte tu protihlukovou stěnu, které se v dnešní době budují kolem většiny měst, obcí a i jednotlivých obydlí. U silnic si můžete také všimnout, toto je příjezd do Prahy. A tady vidíte tu protihlukovou bariéru, kde už jsou pak rodinné domy, tak aby byly odizolovány tady od té dálnice. Tak, pokud to shrneme, tak zvuk se nám šíří každým látkovým prostředím. Šíří se jak kapalným plynným, tak pevným prostředím, nešíří se vákuem a rychlost šíření je v každém prostředí jiná. Čím bude to prostředí mít jakoby pevnější a napjatější vazby mezi částicemi, tím ta rychlost bude vyšší. To znamená, že si podíváte vzduch, tam je těch částic relativně málo, takže rychlost je malá. U vody už jsou částice velmi blízko u sebe, takže rychlost je vyšší. Na oceán tam víme, že má tu vlastnost také té pevnosti, pružnosti, takže to je právě ještě vyšší hodnota. Tak, vlastnosti zvuku, které jsme si uvedli, jsou, že se může odrážet a ohýbat a že se nešíří ve vákuu. Abychom byli nějakým způsobem ochráněni od hluku, tak se budují takzvané bariéry, zvukové bariéry nebo zvuková izolace se používá pro místnosti, silnice, železnice a tak dále.
Tak, ještě nezbytné zdroje, které jsem při tvorbě použil. Máte zde i odkaz na můj kanál, kde se můžete dozvědět o každém novém videu, které pro vás natočím. A my už se rozloučíme tady od této silnice, protože vidíme, že tam chybí jedna důležitá věc a tou je právě ta zvuková bariéra. Takže mějte se pěkně a u další hodiny. Naschledanou.